Dámy a pánové, vítejte u dalšího příběhového videa ze Subnautiky. Dnes o druhé základně, kterou není nic jiného než výzkumné centrum. Jako vždy upozorňuji, že video bude obsahovat hodně spoilerů, takže pokud si chcete hru užít sami, tak prosím zvažte, jestli pro vás nebude lepší se na video nedívat. Taky bych rád dodal, že tohle video bude odkazovat na epizody před ním, takže pokud si nový divák, tak ti doporučuji nejdříve zhlédnout příběh od začátku. Tak, teď už se pohodlně usaďte a užijte si příběh výzkumného zařízení. Výzkumné zařízení, nebo také sekundární výzkumné zařízení, se nachází v lokaci, která kompletně znázorňuje smrt. Jedná se o Lost River. Přesně tady začala tragédie, která vedla k opuštění všech základen, které na planetě najdeme. Stalo se to zhruba 1000 let před ztroskotáním Aurory a je to i zároveň důvod, proč nemůžeme být zachráněni nebo sami planetu opustit. Na první pohled je výzkumné zařízení celé poničené, čímž se liší od ostatních prekurzorských základen. Také je jako jediné kompletně zatopeno vodou a budeme muset vnitřkem zařízení proplavat. Hned u vchodu vidíme něco, co kdysi sloužilo jako kinetické pole, chránící vnitřek základny právě před čirou tekutinou. Plaveme tedy dovnitř. Po pravé straně hned vidíme ion krystal, který bychom hned sebrali, nehráte v creative módu. Za ním se nachází menší místnost s datovým terminálem, v kterém se píše. Vypadá to, že tohle zařízení obsahuje data mimozemského výzkumu. Zdá se, že mimozemská civilizace čelila masovému vymírání, které způsobila bakterie. Tuhle budovu postavili pro studování infekce s možností budoucí léčby. Ze všech testovaných druhů pouze jeden odolal bakterii. Nejbližší možný překlad prekurzorského symbolu pro daného tvora je emperor, neboli císař. Z nějakého důvodu byl tento výzkumný ústav nedostatečný pro další zkoumání daného druhu, proto byl zřízen další ústav jinde na této planetě. Je nepravděpodobné, že by byl daný druh stále přítomen v dalším výzkumném ústavu. Je však možné, že po sobě mimozemská rasa zanechala nějaké informace o výzkumu a léčbě. Informace o dalším výzkumném zařízení nejsou přesné, měla by se nacházet někde s vulkanickou aktivitou a zhruba ve hloubce 1200 metrů. Naproti terminálu vidíme další ion krystal, pro který platí stejná pravidla jako pro ten první. Kousek vedle se nachází jakási ruina něčeho, co vzdáleně připomíná akvárium. Pokračujeme do další místnosti, kde náš pohled přitáhne něco jako skumavka či menší nádrž a za ní jakýsi ornament neznámého účelu. Odsud už vidíme další datový terminál, připlaveme tedy k němu a pomocí interakce se dozvíme další informace. Odhalen Leviatan na perimetru blížící se vysokou rychlostí, vnější stěna ovlivněna masivní silou. Nádrž číslo 7, vajíčka Leviatana, byla poničena. Celková konstrukční integrita ohrožena. Protokol okamžitého zničení vzorků zahájen. Zničeno 314 exemplářů, jeden vzorek nezvěstný. Evakuace personálu do svatyň mimo pracoviště. Zahájen protokol ochrany karantény v následujících základnách. Zbraň země vzduch, tepelný generátor a primární výzkumný ústav. Varování. Infikovaní jedinci nesmí opustit planetu. Kolem ion krystalu pokračujeme naším průzkumem další místnosti, kde nás čeká v skutku obrovské překvapení v podobě velké nádrže s enormní kostrou uvnitř. K našemu štěstí jde pozůstatek tvora oskenovat a my máme tak další možnost nahlédnout do minulosti. Kostní ostatky enormního predátora objeveného v mimozemském výzkumném zařízení. Za prvé, místo nalezení. Prostředí vytvořené pro živočicha naznačuje, že byl chován pro výzkumné účely měsíce nebo dokonce roky. Organická hmota nasvědčuje tomu, že kdysi byla nádrž hustě osázená rostlinami, které poté uhynuly. Za druhé, příčina smrti. Doba smrti se shoduje s opuštěním této základny. Na kostře jsou nepatrné známky fyzického poškození. Odhadovaná příčina smrti, podvyživení nebo zásah zvenku. Za třetí, biologie. I když se některé rysy shodují s bajtrem, tato kostra je mnohokrát větší a po stranách má menší pracky, které jsou spíše podobné Sea Dragonovi. Neschoduje se s žádným dosud studovaným tvorem. To naznačuje, že daný druh vyhynul anebo se tento jedinec vyvinul odlišně. Mimo skeletona už v akváriu nic není, plaveme tedy zpět a pokračujeme tím v naší pouti za věděním. Hned v další místnosti na nás vykoukne další prekurzorský počítač, tak jej pojďme prozkoumat.
bakteriální mechanismus. Připojí se k živým buňkám a mutuje základní genetickou strukturu. Symptomy: fáze 1 – nic. Fáze 2 – postupné selhávání imunitního systému. Fáze 3 – nepředvídatelné změny v biologické struktuře. Fáze 4 – kompletní selhání základních funkcí. Potvrzených zabití 143 miliard. Postup léčby neznámý. Po dočtení informací z terminálu nás čeká v skutku zajímavý pohled nejen na poničenou místnost, ale hlavně na připoutaného Warpra. K naší radosti jde opět oskenovat. Nyní však neskenujeme jen samotného Warpra, ale i dcerkovou konstrukci, ke které je připojen. Tato forma života vykazuje známky rozsáhlých genetických modifikací a také mechanických transplantací. Jeho zažívací a dýchací systém byly vyměněny za baterii, která přijímá energii přímo z nějakého zařízení na planetě. Miniaturní fázová technologie byla aplikována pod kůži tvora a je řízena nervovým systémem, což mu dovoluje se teleportovat. Mozek a centrální nervový systém byly digitálně upraveny pro pokročilou výpočetní kapacitu a dálkovou komunikaci. Odhad: naprogramovaný lovec, zabiják, vyhnout se mu. Za Warprem už nic zajímavého nenajdeme, jen pár podivných stolů a menší zkoumací nádrže. Nicméně je tu ještě jedna zajímavá věc, ale ta se nachází mimo budovu. Budeme tedy muset plavat ven. Po chvilce plavání totiž nalezneme další skvost v podobě kostry, která je opět skenovatelná. Tento polopoškozený zůstatek se na 99% shoduje se Sea Dragonem, pravděpodobně se jedná o stejný druh anebo o jeho blízkého příbuzného. Za prvé, úraz hlavy. Je tu jasná evidence o úrazu a poškození hlavy tvora. To se muselo stát krátce před smrtí někde v blízkosti nalezení ostatků. Pravděpodobně šlo o náraz ve vysoké rychlosti do něčeho pořádně tvrdého. Za druhé, věk. Kostra byla dobře zachována, ale úbytek kalcia napovídá, že doba smrti nastala zhruba před 1000 let. Růst kostí jedince napovídá, že byl v období snášení vajec. Tak dámy a pánové, to byl příběh další prekurzorské základny, doufám, že jste si ho užili, pokud ano, tak víte, co máte dělat, Koně se s vámi pro dnešek loučí a doufám, že se brzy setkáte třeba hned u dalšího videa. Mějte se hezky a nazdar.